Ano, začíná další díl pořadu Vaše ulice. Dnes jsme se vypravili do Tylovy ulice, ale v podstatě sem do areálu plzeňské Škodovky jsme vjeli 8. bránou, a to tedy z Borské ulice, tam, jak se říká, na Karlově. A teď stojím tady u firmy Laser Therm. U firmy, která má 25 zaměstnanců, z nich 17 jsou inženýři. U firmy, která se zaobírá špičkovými technologiemi. Je to mladý, perspektivní, jak se říká, ale hlavně nejen tým takový, ale tým, kterého práce baví. A my se teď budeme bavit právě s jejich představeným Ondřejem Soukupem. Ano, běžný člověk má hlavu jednu, ale třeba takový ředitel Laser Thermu, pan Ondřej Soukup, má hlavy dvě. Podívejte se na něj. Jak je to možné? Tak, dobrý den. Já bych vám rád představil vlastně novou technologii, kterou jsme v současné době integrovali. Jedná se o poměrně unikátní metodu v rámci České republiky. Jedná se o technologii žárových nástřiků, která pracuje vlastně na principu, když to řeknu pro lajky, raketového motoru, kdy jsme schopni aplikovat za kombinace spalování kerosinu a vysokotlakého kyslíku na strojní součásti funkční povlaky, například funkční povlaky proti korozi nebo tepelné bariéry například, nebo proti abrazi. Naprosto tomu rozumím, jako 99% diváků. To je ta hlava k tomuto stroji, jak se jmenuje? Ano, takže tato technologie je ve zkratce anglické HVOF, znamená vysokorychlostní nástřik plamenem. A toto pracoviště je v rámci České republiky poměrně unikátní svojí velikostí. Na tomto pracovišti jsme schopni zpracovávat kusy až do hmotnosti 10 tun a délky 6 až 7 metrů. O čem mluvíte, samozřejmě se nám to líbí, ale moc tomu nerozumím. Ale určitě tomu rozumí vaši zákazníci, kteří to jsou. Tak tato technologie HVOF je zajímavá zejména pro zákazníky z oblasti námořního průmyslu, kde tuto technologii aplikujeme například na hydraulické válce nebo hydraulické komponenty, dále je to energetika a nebo například sklářský průmysl. Pane Soukupe, vy máte v plzeňské Škodovce k dispozici dvě velké haly. Všude je čisto. Všichni pracovníci od rána do večera pracují, ale od prvního pohledu nikam nespěchají. Něco zatím je. Tak naše technologie, aby byla prováděna vlastně dobře, tak se nad ní musí poměrně přemýšlet. A základem naší vlastně nebo i politiku společnosti je kvalita a udržení zákazníka. To znamená, že ke každé zakázce musíme vlastně přistupovat velice zodpovědně a precizně. Navíc ty technologie, které vy zde máte k dispozici, nejsou asi levné, všechna ta zařízení, a také ta práce může být nebezpečná, pokud by se nepostupovalo přesně. Ano, přesně tak. My musíme vlastně dodržovat veškeré požadavky zákazníka. To znamená naše technologie aplikovat pouze na místa, které si zákazník vlastně vyžádá, a ostatní místa eliminovat od vlastně našeho zásahu, aby si zachovali své původní vlastnosti. V podstatě hovoříme celou dobu o laserech. Je to tak? Ano. Využíváme vlastně vysokovýkonné lasery pro náhradu konvenčních technologií, jako je povrchové kalení, svařování anebo laserové navařování, kdy jsme schopni na strojní součásti aplikovat funkční návarové vrstvy. Za účelem zvýšení korozní odolnosti, za účelem snížení fričního koeficientu a nebo za účelem zvýšení odolnosti proti abrazi. Jste hodně specializovaná firma, nás zajímá, v jakých oblastech je o vás zájem. Naše služby dodáváme například pro energetiku, kdy nejvýznamnější zákazníci jsou pro nás například Škoda Dosan Power, nebo například Škoda Dané strojírenství. Dále je to pro nás lodní průmysl, mezi nejvýznamnější zákazníky můžu zmínit holandskou společnost Huisman, a potom jsou to firmy z těžkého strojírenství, kdy můžu zmínit Třinecké železárny, Vítkovice a nebo například Škodu Machine Tool. A já musím říct za nás všechny, nejenom z televize, ale i diváky, že jste nám jako mladý tým sympatičtí, protože děláte opravdu velice prestižní, precizní práci tady v Plzni. Kolmou ulicí na Tylovu ulici je Korandova ulice a mé pozornosti zde neunik GM Electronic. A právě tady uvnitř v GM Electronic se zeptáme pana Antonína Vovorského. Dobrý den. Já vás zdravím, dobrý den. Na to vlastně, čím se vaše firma zabývá, i když jak se dívám kolem, tak je to sama elektronika. Přesně tak. Firma GM Electronic je vlastně jedním z největších distributorů elektronických součástek v České republice. A kromě těch součástek a komponentů, které s tou elektronikou souvisejí, nabízíme i další výrobky a zboží, které samozřejmě nesouvisí s touto elektronikou, ale můžou uspokojit i zákazníky třeba v běžné domácnosti. Mezi ně patří zcela bez pochyby třeba baterie a články, nabíječky,
adaptéry na třeba notebooky a záležitosti podobně, ale především třeba i taky vercajk, to znamená záležitosti, které souvisí s tou elektronikou a můžou uspět i v těch dalších oblastech toho domácího využití. Je vidět, že jste řekl slovo vercajk, který, že tomu rozumíte a že jste od fochu a že sem chodí takoví ti fachmani, kteří opravdu doma si s tím svým vercajkem, na který jsou pyšní, hrají. Já se moc omlouvám za německé slovo, protože nářadí jako takové je samozřejmě českým výrazem, ale je to tak, skutečně ten sortiment je tady i pro ty zákazníky, kteří nejsou jenom elektricky zaměření a jsou tady domácími kutily nebo něco podobného. A mohou to být i děti, dokonce tady vidím třeba Merkur naprosto dokonalý. Jeden z největších vlastně trháků především zboží na Vánoce je právě třeba stavebnice firmy Merkur, kterou jsme začali prodávat zhruba před 4 roky a jejich sortiment se neustále rozvíjí, rozšiřuje a je velmi žádán v současné době v České republice. V současné době firma Merkur nemá většího konkurenta. Mimo kameru jste se těšil ze spousty úspěchů, povídali jsme si o nich a vy jste projevoval radost, ale úspěch je jedna věc a usnout na vavřínech věc druhá. Co inovace? Inovace, ano, v současné době tady v Plzni probíhá takováto inovace, to znamená, vyměnili jsme kompletně v podstatě rozlišení těch věcí, které tady na té prodejně máme. Znovu jsme otevřeli obě dvě patra této prodejny, to znamená, že v současné době je již zapojený obě dvě, rozdělený sortiment tak, aby v tom spodním patře uspokojil takovéhoto běžného zákazníka a nahoře jsou v podstatě ty součástky pro ty specialisty a zákazníky, kteří vědí, co si k nám přišli koupit. Tak se přijďte přesvědčit, poradit a nebo jen tak podívat GM Electronic. A teď jsem si to tylovkou prodloužil až na její závěr u klatovské třídy. Spěchal jsem tak rychle, jak jen to jde. Přímo, kdybych jel na lyžích, tak bych řekl, jel jsem šusem. Přátelé, já jsem běžel za Čichem k rodině Šusových, protože tát nejen tady, ale i na Palackého provozuje své uzenářství. A to je paní Šusová. Dobrý den. Dobrý den. Kam kouknu, tam to voní. To je vaše práce, to je váš život, ale zatím vším není jen ta vůně, ale asi i kvalita. Prý jste vyhlášení tím, že si na té kvalitě od dodavatelů zakládáte. Ano, nakupujeme zboží od různých dodavatelů, máme širokou škálu výrobků, od vybraných dodavatelů upozorňuji. Nabízíme bezlepkové uzeniny, máme velký výběr nejenom lahůdek, ale i cukrářských a pekařských výrobků, které na naší prodejně najdete. Je tedy na prvním místě pro vás cena nebo kvalita? Nebo se to snoubí? Jak to u vás je? Snoubí se to, samozřejmě, že se to snoubí, ale dáváme přednost té kvalitě. Najdete u nás samozřejmě i levnější výrobky, ale samozřejmě i cenově dražší, protože se snažíme vybrat zboží, který obsahuje nejvyšší procenta masa. Rodina Šusových provozuje dvě uzenářství, v Tylovce a na Palackého. Ale kolik let už znáte tento voňavý svět? No, tak určitě nějakých 15 let, 15, 16 let. Široký sortiment, ale co speciality, paní Šusová? Dá se tady objednat třeba i něco speciálního na zakázku? Ano, u nás se nechá objednat spoustu věcí, nejenom od těch cukrářských až po ty uzeninky. Samozřejmě nabízíme zákazníkům cukrářské výrobky, které si můžou objednat u nás. Jsou to potom i koláče chodské, které dovážíme. Speciálně si můžou vzít, jakou náplň chtějí. Jinak z uzenin je to specifický. Samozřejmě lze objednat i třeba anglické slaniny v různých kořeních. Je možné objednat prasátka šunkové, které jsou velice vhodné jako dárkový poukaz nebo cokoliv jako dárek darovat. Ruku na srdce, paní Šusová, Češi milují lahůdky, já jsem toho příkladem, chlebíčky, saláty a tak podobně, různé takové ty vajíčka v aspiku a podobně. Vidím, že máte širokou nabídku. Je možnost u nás objednat šunkové dortíky, šunkové rolátky, sírové, na co si zákazník vzpomene. Může taky to být specifikovaný přímo od zákazníka. Výrobna, s kterou spolupracujeme, jsou tam velice šikovní děvčata, takže splní, na co si pomyslíme. Mně se strašně líbí vaše upřímné, skromné oči. Je to pracovitá žena paní Šusová s celou svojí rodinou, se svými kolegy, ale hlavně nezapomeňte, že nejenom tady můžete nakoupit a na Palackého, ale také pokud máte třeba svatbu, máte křtiny, máte oslavu, raut, cokoliv, tak tady můžete objednat. Jak dlouho dopředu? No určitě aspoň ten týden. No takovýhle akce je alespoň ten týden dopředu. No ale už týden dopředu jste klidní, že to všechno klapne.